Tak máme odstartovanou Bčkový finále kategorie 6-letých, to vidíme na čele, je tam zatím Matyáš Vlajs, Benátku, na druhém místě je to Matěj Sokol Pardubice, takže zatím vidíme první dva jezdce na postupových pozicích. Jdeme se podívat, jak to vypadá na dalším místě, máme tam útok Prahy Z, takže jedeme druhou rovku a máme tam předjetí na druhém místě. Z Řepskýho rajderu se tam dostává Jakub Kratochvíl, takže čelo závodu zatím jasný Matyáš Vlajs, ale zase zpátky Jakub Sokol, parádní předjetí. Takže je tam boj o tu druhou pozici, kde to bude. Jdeme do cílový roviny, kdo pak nám postoupí do finále. A Matěj Sokolá tam padá, bohužel. Takže postup Matyáš Vlajs a na druhém místě Jakub Kratochvíl.